Můžeš. Můžu. Yep. Jde mi vidět do ksichtu. Tamo já se leknu ty kráva, ty vole. Neboj se. Já mám ruku v tom, ty vole. No a já jsem vedle toho s jeho mobilem, vole. Jak dlouho to bude něco rozhodovat? No, dobrý. Ty, a co tady byl semínka, ty? Ne. Že? Já to budu natáčet odtud. Odsaď. Odtud. Já se pak rychle vemu, já je modrý, já pak rychle vemu. Jako až to bouchne? Hej. Ale nechceme, aby bylo vidět do ksichtu. Nebude, vole. To je nějaký pomalý. Si tam dal málo toho. To se přidá, nech to. Už to leze. Je. Už to vylejzá. Jo, no, už to jede, už to jede. Se nám to vydává. Tady to bych chtěl. Takový dick. Šrek, vole, Šrekův dick. Když tak vezmi do ruky tohle. A ještě to nech? Budeš na zdravě. OK. Nechtěl bylo vidět do ksichtu. Ty vole, já ti chci natočit tvoji reakci, chci vidět tohle. Tohle nám nemusíme dávat, tohle video. Mám? Jo? No, máme. Nebo Ty vole, jedno video. To je postava, že jo, takže... Dobrý, stůj. Stavíme tvůj... Hej, počkej. Tak jo, už to... To stavíme ten tvůj ksich, neboj. Mám to? Jo, dělej. Já jsem posraný. Jo. Tak jo. Já jsem posraný úplně. Neboj, vole. To je... Ty vole, bacha. Čekej. Dobrý, můžeš. Můžeš.